Čau, dneska bych vám chtěl ukázat svou novou kytaru, na kterou jsem čekal, abych mohl začít nahrávat kytary na nový CDčko. Takže je udělaná podle Ibanezky, s tím, že to mám nějakých pár drobností vychytávek, konfiguraci, kterou jsem si přesně jako představoval. Takže například krk není šroubovaný, takže dostávám pěkně až na vrch. Je vyrobená z mahagonu a z javoru. Snímače pasivní Seymour Duncan Nazgul a Sentient. Dvojzvratný tremolo Gotoh, abych mohl pěkně páčit. Zámek klasika. Pětipohlavý snímač Volume Clona. Design jsem si dělal sám, s tím, že ho vyráběl potom Michal Nový a kytaru dělal Zdeněk Odehnal ze Šlapanic. Určitě vás zajímá, jak zní, jaký má zvuk. Zvuk je parádní, takže pojďte se poslechnout z prvního natáčení. Tak bylo to natáčené na obyčejný foťák, takže na CDčku bude zvuk úplně super, máte se na co těšit. No a oznámil bych ještě dalšího hosta, s kterým jsem domluvený. Kromě toho, kromě Vicky Surmové, která bude dělat hlavně ženský zpěvy, tak už jsem domluvený i s Matyášem Novákem, který bude nahrávat zase nějaký mužský zpěvy, mužský sbory. Už pracujeme na nějakých prvních věcech, takže při příštím videu. Čau!